Evelína Móda a Salon krásy Renáta připravili na 29. dubna už druhou módní přehlídku. První se konala v říjnu v prostorách Orlovny a pro velmi kladné ohlasy a velký zájem hlinecké veřejnosti se ta páteční přesunula do MFC. Už před prodeji bylo zakoupeno 350 lístků. Diváky přivítala a večerem provázela paní Iva Groulíková z Evelína Módy, která komentovala jednotlivé modely. Ty předvádělo 9 modelek z řad hlineckých žen a dívek. Oblečení pocházelo podobně jako na minulé přehlídce převážně od českých výrobců. Nechyběly mezi nimi ani oděvy ze Slovenska a Německa. Počasí nám už přeje a proto přišly vhod modely z kolekce Jaro-Léto. V prvním vstupu měly modelky oblečeny jarní kabátky, které se hezky nosí především v chladnějších ránech nebo v podvečer. Potom přišly na řadu oděvy na běžné nošení, elegantní šaty a kalhoty doplněné halenkami, které se hodí do kanceláře na procházku nebo na posezení u kávy s kamarádkou. K horkým dnům, které už konečně brzy přijdou, patří letní šaty, ty by v šatníku určitě neměly chybět. A nejromantičtější šaty si mohly divačky užít v závěrečné kolekci. Jednalo se o společenské šaty, které se hodí ke slavnostním příležitostem, jako jsou oslavy, večírky nebo promoce. I šaty na jedinečný a neopakovatelný den v životě, šaty svatební. Přehlídku zpestřil příjemný doprovodný program. S písničkami vystoupili Standa a Simona Černí a kytarový kroužek z TDM. Ve foaje proběhla barmanská show. Po celý večer si mohli návštěvníci přehlídky koupit kosmetiku Mary Kay, šperky ze zlata a stříbra, bižuterii, výrobky z keramiky a výživové doplňky. Zlatým hřebem večera byla proměna jedné z divače. Během přehlídky se jí v zákulisí postarali o nalíčení a nový účes kosmetička a kadeřnice ze salonu krásy Renáta a oblékla ji Iva Groulíková z Evelína Módy. Na závěr večera mohly divačky tuto komplexní přeměnu zhlédnout a podle nadšeného potlesku se opravdu povedla. Módní přehlídka trvala přes 2,5 hodiny a její návštěvníci si ji dokázali užít.